budu říkat, já nevím, rejže prostě s kukuřicí. A tohle jídlo především jako každý dítě vám to sní. Pokud chcete poradit, máte děti. Čti komentáře, Renato, nestíhám teďkom právě. Tak proč vám jdou veškeré příspěvky? Renato, já nemůžu číst teďkom, protože právě říkám to jídlo. Komentuj prosím jídlo, Andrea. Takže Andrejo a lidičky všichni, dneska to máme nějaký divný, tady to živý vysílání. Takže ještě jednou. Dříve se to jmenovalo, se to našlo tak 15 let zpátky normálně na tom, prostě v receptech jako mexická rejže s kukuřicí. A když jsem to hledal, tak jsem to nikde nenašel. Takže to bude normálně název dám rýže z kukuřici. Doporučuji to, pokud vy máte děti, tak to každý dítě sní. A dává se tam rýže, troše se připraví rýže, dá se tam sůl, hodíte tam žampiony krájený, hodíte tam pórek, a čínský zelí. Já si myslím, že to stačí, to čínský zelí. A teď to zalijeme vodou a budeme vařit napomalu. To budeme vařit. Přikryjeme poklicí a budeme to vařit. Nám se zatím dělá maso v troubě a vlastně to maso opečete do zlatova. Až to bude do zlatova, tak se k tomu přidá kukuřice a chvíli se to jako orestuje. Potom vmícháme vlastně tu rejži s tím masem a budeme pít v troubě. Už vařená rejže? Ne, je tam normálně syrová ta rejže v tom. A maso, ne, tam. Jitka chce to, ano, a dejte trošku másla. Jitka, já, Erik, já chci zástěru, Jitka od Roma. Ještě přidáme vodu, ať tam máte tak 3/4 hrnce. A dusíme ji. Ještě. No, to už stačilo. Takže takhle máme tu rejži. Nebude míchat? Ne. Právě že Romano, ona správně rejže se nemíchá. A my když vaříme rejži, tak si všimněte, že ji nikdy nemícháme. Musíte vědět, kolik vody tam máte dát, no. A tady vlastně na kostičky už děláme jako to maso. A voní to. Tak jak je to normálně. Chci taky s ním tancovat, Helena. Tak počkejte, já se podívám na tu rejži, to maso. No, to už je. Takže my už maso máme, takže my si vezmeme kukuřici. Jo, a tady u tohohle musíte dávat pozor. Možná trošku oleje tam dej taky. U tohohle si musíte dávat pozor. Nesmí to být ani mastný, ani suchý tohle jídlo. Dej tam trošku ještě oleje. Ale my to máme teď suchý, takže tam musíme dát trošku olej. Nesmí být hodně ani málo, jo? Stačí. Monika Mirková, ahoj kluci, na vás nikdo nemá, jste výjimečný, super Erik, moc mu to sluší. Prostě nemá. Ono, až budete mít skoro už to maso takhle opečený, tak tam hoďte kukuřice a bude se to dělat chvíli. Takže jsme měli 3,5 reklamy, no, na rejži nevím. Máš ještě tu? Co? Kukuřici, tak tam je jednu. Můžete tam hodit jednu, dvě, podle toho, kolik vaříte. Já se podívám tady, jestli se nám vypařila rejže. No, už se nám vypařila, ale musím ochutnat, jestli už je hotová ta rejže. Je.
takže my jsme použili kolik? 3,5 reklam. Takže vám ukážeme už ten konec taky. Tak to zkusím uvařit, je to opravdu fakt dobrý. Klidně jmenuj lásko, moje bráško, to je bratrská láska bez přetvářky, můžete, co jen chcete vysílat. Jo, pusinečko, já právě chci říct, že tam máte pusinečka Tarnajová, takže ona nám vymyslela ten novej název. To vaříme, jak to máme, vaříme s Erikem bez přetvářky. A ona to vysíhla, protože jste dneska možná viděli ty momenty bez přetvářky, jak všecko bylo. Tady to už je, necháme to. Důležitý tu kukuřici dávat až ke konci. K tomu masu samostatný. Nedávejte třeba do toho hrnce, protože tady vám to zvýrazní chuť, ta kukuřice. Zlatice, tak nám pošlete každému trochu. Iveta, ahoj. Ilona, ahoj. Oni ti zdravili všichni. Ahojte. Takže teďkom se podívejte, jo. My jsme si vlastně, počkej ještě, Erik, připravili tu rejži. Syrovou rejži, dali sůl. Dali jsme tam šampiony, pórek jsme tam nakrájeli a čínské zelí. Ilona Fešák, ahoj Markéta. Takže to jsme vařili dohromady. Nějak si připral, Gabriel píše. To je dobře, Eriku, že jsi happy, nice, peace, Gabina. No, takže tady máme to maso, může to být vepřový, může to být kuřecí nebo obojí můžete namíchat. Dělá se to všecko v troubě. No to bude plný, Erik, to máš taky blbej ten pekáč. Ne, trošku dám. No to je blbej, ty jsi to měl dát do toho. A nebo dej trochu, no uvidíme. Dal bych si to, co to je. Nevím, dříve se tomu říkala mexická rejže, když jsem to hledal na receptu, tak jsem to nenašel. Takže to budeme říkat. Rýže s kukuřicí. Silvie, Silvenka krása. No a já jsem právě říkal Erikovi, že budeme dneska vařit tohle a on říkal ne. Tak jsem ho přemluvil, že jo. Mňam, já chci taky bez hub. No, pusinečko, někdo má rád houby, někdo nemusí tam být ty houby. Dieta dobrý. Blanka Dubnická, mňam, musí to být moc dobrý, ne? Ilono, je to opravdu dobrý a nejvíc to mají rádi i děti. Každý dítě, nevím o nějakým, co by to nesnědl. Už to rovnou míchej. Počkej, komplet, cancel. No. A peče se to v troubě, jo? A ještě upozorňuji, Jolana, vyzerá to dobře. Ještě upozorňuju, že nesmí to být ani suchý, ani mastný. Ještě tam přidej rejže ještě trošičku. Nám tam zbyde plno rejže, protože to je moc. Kolik jsi tam dal hrničku? 4. Žáď, to jsi přehnal. A já tady to mám strašně rád, jako mám to hodně rád. Možná ještě 2 žičky dej. Když někdo přijde, dej tam ještě 2 žičky. Podívejte, kolik nám zbyde ještě. To přehnal kuchař. Já neumím vařit málo. Neumím vařit málo. Já si myslím, že tohle bude stačit, i když někdo přijde. Že to pořádně zamícháte. Silvie Karčová Jakubíková, prepač, ale musím se spýtat, rýžu jste umývali, nepozerala jsem od začátku. Silvo, vždycky každou rejži my, když vaříme, umýváme tu rejži, vyplachujeme ji. Správně se má, protože potom to máte takový mazlavý, lepkavý. My tedy používáme rejži basmatik. To ono to je jako nejlepší z rejži. A je chutnější. Iveta, jakou rejži vaříte? No, Iveto, zrovna teď jsem to říkal, že my používáme tu basmati. Erik, ukážeš mi tu rejži basmati? Já vám to ukážu. A máme tam i tu druhou, ne? Ukaž mi tu druhou. Takže ty basmati, oni jsou různý ty balení. A když jsem byl v Česku, tak tam mají. Podívejte, ty třeba tady ta basmati a teď máme novou.
teď zase tady tu máme novou basmati. Hlavně tam musí být to basmati. Tak já to tam... Počkej, ne, ještě to vrátíme. Takže to je ta basmati. Takhle se to píše. A je to fakt nejlepší rejže. Mňam, krása, dobrou chuť. To musí být dobrá ta... Maruško, je to opravdu dobrota? Já když jsem byl teď v Česku taky na návštěvě, tak jsem to tam uvařil a chutnalo to, opravdu to chutnalo. Je výborná ta rejže. Jo, Blanko, nejlepší ta rejže. 3D je nejlepší, ono to moc zve, my si to dáme počichu. Přesně, Ilona. Ilona říká, my cigáni neumíme vařit málo, to je pravda, no, Ilono. A podívejte, kolik ještě zbylo, on to ale přehnal. Já ho pomluvám, on je vzadu, takže to neslyší. Jaruška Huňáková, to používám také a vařím si to, vypadá to moc dobře. Takže teďkom to dáme do trouby. No ale... No potom jsme dali fotku. Potom uděláme fotku, ono jako nemusíte to mít dlouho v troubě. Tak vypneme se a... Potom ukážeme. A potom ukážeme, co vy na to. Dáme. A může teda ty parmazán. Andreo, je to dobrý nápad, my to někdy děláme i s parmazánem. Helenka Ferková, co vaří? Dobře ho, kluci, pán kuchař je moc šikovný, jojo. Zkusí se ovesní vločky fašírky, velmi chutné a zdravé náhrady a maso. Hm? To může být dobrý. Já už mám hladné holoubky. Ilono, už jsme dělali holoubky, i recepty máme na YouTube Vaříme s Erikem a ještě i na naší stránce budou ty recepty. Nějakou minutku uvařit taky specialitu, taky musíme. Ilona Balogová, udělejte. Vlast taková je super kuchařka. Já se podívám i na YouTube a určitě dám odběr. Děkuju moc, Pajuleta, když to odebírejte, sdílejte, tam je. Fajnota, opravdu je to dobrý. Hlavně ta kukuřice, dejte tam tu kukuřici, protože ty děti to mají rádi a oni to nejvíc jedí kvůli ty kukuřice. Dobrou chuť, Pára, Lucka, dobrou chuť, Světlana, ukažte to. Takže je to tady. Takže to je ta porce pro ty asi 4 nebo 5 lidí, co chtěli. Vypadá to výborně, zítra vařím. Jo, Maruško, já dám, tak za 2 hodiny ten recept tam bude, takže na ráno to budeš mít připravený. A opravdu